Ještě před videem chci říct, že jsem tady s tím videem dal hodně velkou práci, takže mi můžete dát odběr. Díky, jdem na to. Ty vole, co jsem tam dal? No scope them. So we have that. Ah, why no plan? Nice trick. You can do it. Shut up, please. I hit him right there. Yeah, yeah. Okay, no, mám prostě šel stav, si stojí. Tak na fér. No, če? Dočkáte mě? Tady, běž. Dostal. Nejhorší v APEC mi z toho strašně seká. Mám. Tady nemůžu, já jsem v kompetu. Oh shit! Kámo, tak chlín bíhopy! Tak chlín bíhopy! To je čurák, mě zabil. Co to bylo, ty vole? A on si pít nějak drány pískem. Jo, sorry. Oh! What? Má aimbot. On má aimbot. Nekecám tady. Mě to seklo, ale... Na to mi neber, tady mám adrenalin, dej mi ho zpátky, někdo dej mi ten adrenalin. Nebo tady slyším kupat, jak slona. Já tam jsem líbnou hodinu. Já ti dám naslyšenou, vole, prasky do prdele. On mi zaběhu tapne, co to je? Jezu. Death okno, low okno, low window. Ty jsi úplně vypatlaný, ne? Sorry, Auzi, já jsem do tebe omlem nechal, ježiš, sorry. Máš si prdel? Sorry. Sorry, sorry. Sorry, my man. Takhle se chová správnej sim, aha. Drž pravý tlačítko na myši. A najíš se. Ona nemá myš, ona hraje na touchpadu. That's a lot of damage! Hej, ne, zmrdě, já jsem skoro mrtvej. Skoro? Já jsem to naposledí vlog. Poslední slovo. Kámo, hej, půjď hodně. Hej, umíš lítat? Umíš lítat, he? Neupej, umíš ty lítat? Jo, dobře. Hej, zmrdě. Jaký ještě ten, enchanted series? Já se tičkám. Ty seš mrtka. Já jdu za nima, jo? Můžeš klidně za mnou, nebo tam pober ten loot, to je jedno. Pojď, za dekilča. Tak. Čau. Net. Docela jen tam dáváš. Aha. Elko, pojď. Už je přede mnou. What? Kamu, vy jste pičli mě? Roudi, ty si s tím typkem pičnul mě? To si klikuju. What? Tady tohle. Za jak dlouho trvá, než to obnoví? Tak záleží.
Jasný, že při online hodině, když jsem nezvedal ten mikrofon, tak jsem zrovna hledal. Bacha na záda, bacha na záda. Konektor? Co to tam je? Minus 50. Co to je? Prostě... Čiže se posere. Oh, holube! Kamo! Bum, zmrde! Holube, co to je tady? Tak ty máš trigger, ty máš report, holub, ty máš report, kamo. Já proti to celý enemy team. Já ho slyšel! Alespoň z jednoho zdroje. Polostín je prostupný tam to padá prstek, alespoň z jednoho světelného zdroje. Xirpinch, jízeš. Ještě vám pošlu potom. No. Aha, na hauzi, tak tady to je hodně unlucky. Jeden, druhý a fejkoš. Unlucky man. Já počkám tady. Ječek má schody. Batury. Ha, ty vole. Máš dobře, jak jsou tam měval trnet, sorry. Jo, v čemu? To nečekali, jak jsou tam mohli. Ach, je real. On je tam už někde? No, to je decoy. Jo. Dozad, CT. CT jsem low. Zkusím. Dostal jak piče, za 50, samozřejmě. Nice! Piče, já jsem omylem vystřelil. Jsi až piču. Easy. Taky? Co mi? Shut up, kiddos. Kikni do toho oranžovýho, ty vole. Kde to máš nebaví o poslouchu? Why do you talking with Russian accent, idiot? When you're not from Russian. You are cikán, vole, drž hubu. Cikán is, vole, drž piču. Takže já lidi doufám, že se vám tady to video líbilo a u příštího videa se uvidíme. Mějte se hezky a ahoj. I just wanted you to watch me dissolve slowly.